Ahoj, já vás všichni zdravím u prvního videa, který natáčím ohledně malby. Doufám, že budete trošku schovývaví, protože opravdu je to moje první video. A dneska bych se ráda zaměřila na to, jak se vlastně maluje s inkoustem, akvarelem a vodovkami. Ukážeme si, jaký je v tom rozdíl. A zkusíme to na malbě jednou barvou, což je docela skvělé cvičení pro vás, protože je to, uvědomíte si, kde jsou stíny, kde je světlo a je to dobrý pro začátek. Musím říct, že i já jsem s tím trošku bojovala, protože maluju přeci jenom celou škálou barev a jedna barva byla pro mě výzva. Obzvlášť tady u těch vodových barev, kdy vlastně se používá bílá jako papír, tu vlastně nikde v akvarelu, inkoustu nikde nenajdete, takže musíte opravdu využít ten papír. Můžete si pomoct takovou maskou, no a kromě té masky můžete použít i takovouhle lepenku, většinou bývá žlutá, abyste si ty papíry přilepili k podložce, pak samozřejmě něco jako paletu, štětce, vodu, přeci jenom jsou to vodové barvy. Já tady mám svůj namíchaný čerstvě inkoust z ptačího zobu, což je za mě pecka, protože to je, když to dobře použijete, tak je to taková nádherná modrá, to si ukážem. Pak samozřejmě zmínila jsem, že budeme zkoumat vodovky, takže tady mám takový ty klasický základní, který jsme měli na základce. Konec konců máme pečený od dětí, protože každý rok kupujeme nový. No a pak tady mám i akvarelové barvičky. Ano, většinou je budete znát v takových těch blocích, čtverečkách. Já, protože pořád miluju vrstvy, tak pracuji i s těmihle akvarelovými barvami, které se dají udělat jako vrstva, jako když malujete akrylem, ale zároveň se jdou krásně rozmazat vodou a použít to jako, jako akvarel. Takže za mě, já je mám radši, ale je pravda, že možná ty pravý akvarelový, že jsou trošičku lepší. Můžete vyzkoušet, dejte mi do komentáře vědět, jak vám se s tím pracuje. Vyzkoušíme si to na jednom obrázku, abyste viděli, jak se s tím pracuje, jak to vlastně vypadá. A budu moc ráda, když mi do komentáře dáte zpětnou vazbu, jednak na to video, jestli se vám líbilo, jestli to pro vás je přínosný, jestli vás to nějakým způsobem obohatilo. A samozřejmě budu ráda za to, když ukážete nám v komentářích svoje dílka, který vlastně vytvoříte těmihle technikami. Tak jdeme na to. Takže já tady mám první papír, který jsem si právě oblepila, přelepila jsem si to k té podložce, aby mi to drželo a použiju masku, abych jsme si mohli zakrýt to, co nechci, aby barva překryla a zároveň pak z toho krásně vystoupí ta bělost toho papíru. Já používám tuhletu masku, dá se koupit ve výtvarných potřebách, nicméně doporučuji na to si vyhradit jeden speciální štětec, protože on se pak jako slepí, zničí vám to a je škoda si zničit víc těch štětců a takhle to můžete pořád používat. Takže já jsem se rozhodla, že si udělám takovou jako horu a nevím, jestli to vidíte. No a musíte chvilku počkat, až to uschne a teprve pak můžeme na tom pracovat. Takže už nám to uschlo, takže nejdřív jako první techniku vyzkoušíme ten inkoust, z kterého já jsem strašně moc nadšená. Jak vidíte, on je takový fialový, ale když chvilku počkáte, tak krásně takhle zmodrá. Proto se mi moc líbí. Ještě zkusíme použít kapesníky, aby jsme si tady udělali takový jako dramatický mráčky. Což ten inkoust se taky úplně skvěle chová, moc se mi to líbí, že ono to vlastně tak jako zjemní, není to tam ten kapesník se tam nechová tak, jako že by byl nějak výrazný, ale úplně to udělá opravdu ten mráček, což si myslím, že je skvělý.
No a protože děláme hory, tak dáme, si to radši vezmu sem, dáme vrstvy další sem. Vidíte, jak to krásně modrá a je to naprosto perfektní. A i tady si můžeme třeba udělat nějaký ten mráček nebo jakoby tu mlhu, která se tady valí tím údolím. A hlavně si vyzkoušíme, co to dělá se solí, protože to se mi na tom líbí nejvíc. Mně se to minule tak úplně nepodařilo, ale teď mám teplý inkoust, tak by to mělo krásně fungovat. A myslím si, že to fungovat bude. Takže my si tady uděláme takový krásný stromeček. Máme třeba tady 2 stromečky, posypeme to takhle solí a necháme to působit. S tou solí se musí trošku opatrně, protože chce to trošku vychytat. Zkrátka, když je to příliš mokrý, tak může se rozpustit ta sůl. Když je to zase příliš suchý, tak vám to neudělá ten žádný kýžený efekt, který my tady už za chviličku uvidíme. No a protože je to strom, tak já si udělám ještě jednu vrstvu a dám si tam uděláme to trošku silnější. No, nechala bych to zaschnout. Tady si taky můžeme udělat nějaký šráfy. Přeci jenom je to hora. Můžeme si to někde takhle jako ještě zvýraznit ty strany, aby byl tam krásně vidět u toho sněhu ten kontrast, aby tam vznikl. No a teď už necháme to uschnout. Jak vidíte, tady už nám to dělá takový, ono to možná ani nebude strom, možná, že z toho uděláme jenom tak jako jiskřičky sněhu, protože se mi to líbí, jak to tady pracuje. Může to být i zmrzlý strom. Tak. Já ten inkoust naprosto zbožňuju, protože dělá opravdu úžasné věci. Hlavně, co se mi na něm nejvíc líbí, je to, že mění barvy, jakmile změníte pH. Takže moje další video, který bude na srovnávání technik, tak bude o tom, jak pracovat s tímhletím inkoustem. Můžeme si ukázat nejenom to, jak vlastně jednou barvou můžete udělat 3, protože změníte pH, použijete kyselinu citronovou, použijete prací sodu a ono okamžitě to mění radikálně barvu. Takže to si ukážeme, myslím si, že se vám to bude líbit, protože to je to, z čeho jsem nejvíc nadšená, kdy můžete z modré udělat růžovou a podobně. A ještě další video taky bude zaměřený na inkoust, protože se v březnu chystám na kurz inkoustů alkoholových, tedy kupovaných, a uděláme si srovnání toho inkoustu právě toho kupovaného a toho, co si můžete takhle, jako jsem se ho vyrobila já, vyrobit doma vy. Takže na to se můžete těšit, takže to budou následující 2 videa a já budu ráda, když mi i do komentáře napíšete, co byste tady chtěli vědět, jakou techniku chcete vyzkoušet. Mám plánu celý rok navštěvovat různé kurzy a učit se, protože sama ještě úplně všechno neumím, ale baví mě to zkoušet, baví mě objevovat a je spoustu krásných technik, které vlastně se můžeme naučit a můžeme se jim obohatit tady ten svůj výtvarný svět. A budu ráda, když mi tedy dáte nějaký tipy a nebo
Můžete dávat sem i tipy na svoje vlastní kurzy, kam bych se já měla podívat, nebo ostatní lidi, nebo jestli máte nějakou výstavu, pozvěte nás. Napište nám to do komentáře, nebo dejte nám to jako speciální příspěvek. Mám tady, myslím, sekci v průvodcích výstavy, sekci techniky, tak tam můžete dávat ty zajímavé tipy a vrhneme se na to spolu. Mezitím, než mi to uschne, tak já jsem se tady přesunula k druhému obrázku, který budeme zkoušet tím akvarelem. Já si ten akvarel nebo ten papír nejdřív trošku namočím. Mimochodem papír je úplně ideální používat minimálně z 300 gramů. Je to lepší používat, protože lépe saje vodu, lépe se s tím pracuje a ani se tolik nekroutí. Tak, já jsem si chtěla udělat tady jenom hodně zředěnou vodu, abych si mohla udělat takový jako, no vidíte to, ještě to mám málo rozprostřený. Chtěla jsem si udělat jako něžný nebe, no, zatím to vypadá, že to bude rozbouřená voda. Nicméně i na to použijeme kapesníček, aby jsme viděli, aby jsme si mohli udělat ty krásné mráčky. Tady se nám tady těma horama prohánějí. No a teď si uděláme ten spodek. Tady vidíte, že u toho akvarelu už to není jako s tím inkoustem, kde on se krásně slije a má jednotnou barvu. Tady už v podstatě to dělá pruhy, takže musíte s tím pracovat. Nicméně můžeme zase si zkusit udělat nějaký ten mráček, zase i tady, protože se nám těma horama prohání takhle. Taky se to trošku krásně slilo. Takže i ten akvarel je v tomhletom skvělej. A zkusíme, co to udělá ta sůl. Uděláme, zvýrazníme si tady tu horu. Dáme si tam další vrstvičku. Možná, kdo pracujete s akvarelem, budete v tom víc běhlejší. Já se přiznám, že ještě stále chodím do kurzu, kde se učím, protože no, já jsem zvyklá dělat hodně silné vrstvy a ještě neumím úplně používat tu sílu toho papíru, aby z toho vynikla ta krásná bílá, protože v akvarelu, když si koupíte akvarelové barvy, tak bílá prostě neexistuje. Tu si prostě musíte vyrobit tímhletím způsobem. A proto říkám, kdo už malujete akvarelem, tak mě trošičku promiňte, ještě s tím neumím tak úplně pracovat, tak uvidíme, jestli mě bude fungovat ta sůl a uvidíte, co to vlastně udělá za efekt. Můžeme si ji dát i takhle sem. A uvidíme taky zase, až to uschne, tak to bude nějakým způsobem pracovat. A mezi tím se vrhneme na vodovky, i když tam se obávám, že asi žádný takovýhle krásný efekty to neudělá. Ale slíbila jsem vám, že se podíváme prostě na víc technik, tak tady mezi tím můžeme ještě ty mráčky trošičku oni si mysleli do jednoho, tak aby byly trošičku takový jako opravdový mraky, protože to nikdy není jednotný flek. Uvidíme. No, možná by to chtělo i trošku tmavší barvu na tu sůl. V každém případě věřte, že i tady se dělají krásné efekty, i když není to tak markantní, jako tady u toho inkoustu, který opravdu já naprosto zbožňuju.
No, jdu na tu vodovku, takže se posunu zase kousek dál. No, takže zkusíme ty vodavky. Tady si myslím, že to žádný efekt neudělá, protože přeci jenom jsou to školní vodovky, ale třeba překvapí, uvidíme. Tohle je docela zajímavá barva. Dneska už se asi ty vodovky dělají trošku jiný, než bylo za nás. Ta barva se mi líbí. Zase si vezmeme kapesníček a děláme si mráčky. Možná líbí ta barva víc než u toho akvarelu. Samozřejmě, když bychom, dneska to zkoušíme jednou barvou, ale když bychom tam dali černou nebo ještě jiný odstíny modrý, tak ty hory samozřejmě budou daleko výraznější a bude to i možná zajímavější. No a pokud chcete výraznější, tak dáte méně body. Jo, mě se tam teďka zrovna... jsou těch vodovky dětí, kde se tam byla asi smíchaná nějaká černá barva, proto je to takový... No a když tady uděláme, tak to asi žádný efekt nepřinese, jak jsem si myslela. Nicméně můžeme to nechat zaschnout a pak to ještě doladit. Nebo můžeme ještě využít toho papíru. Asi tady v tomhle případě můžeme udělat ten jakože sníh. Sníh je tady všude okolo. Tady bych možná nějaký ten stromeček si udělala. To vypadá jako živější. Je ta sůl, která by nám dělala ten efekt, tak si tady dáme něco tmavšího, ať to nevypadá tak vyblitý. Stačí to tam takhle jenom naplácat. Případně vzít ještě, udělat. Stejně tak těm horám můžeme dát nějaký velký stíny. To znamená, že už to moc neředím, aby ta barva byla výraznější. No, překvapily mě, jako není to úplně marný si zase po 100 letech, kdy už člověk nechodí do školy, si to i vyzkoušet takhle. Celá se mi to líbí. Možná víc než ten akvarel, ale vypadá to, že nám to tady nějaký efekt udělala, jenom je to prostě světlejší. No až to, nechám to chvilku uschnout a až to uschne, tak vám ukážu, jak se slepí ta maska, jak to vypadá a pak si uděláme to srovnání a taky budu velmi ráda, když mi i napíšete, který ten způsob se vám líbil víc. Já to možná ještě trošičku, ještě ten stromeček tady dodělám a možná ještě udělám i nějaký ten možná, že uděláme stromeček i na tom akvarelu, aby tam bylo taky něco tmavšího, než ono je to strašně světlý. Je to moc zase. Takže s tím takhle můžete pohrát. Vlastně vodové barvy jsou všechny o tom, že vlastně vrstvíte jednu vrstvu za druhou, takže až to uschne zase, můžete přidat další a tím zase dát tomu nějakou hloubku. Ty hory jsou většinou takový ostrý, tak můžeme dát takhle takový jako ostrý hrany. A klidně zase přidat další vrstvu
O tom právě jsou ty akvarelové barvy. Takhle bych to asi tady v tomhle případě nechala. Ještě možná to posunu na ten. A ještě si pohraju s tím akvarelem. Protože ale vidíte, že už tady to už dělá taky to dělá takový ty hvězdičky. Takže nějaký snížek nám to udělalo, nicméně já se ještě tady udělám taky stromeček, ať to tam prostě není takový holý. To je výhoda těch akvarelových barev, že že je můžete použít buď jako opravdu akvarelový, jako vodový, nebo je dělat i trošičku silnější. Tak tady taky uděláme takový stromeček, jeden, třeba druhý. Tady dáme třetí. Prostě stačí, jo, ještě bych vám mohla ukázat, že vlastně ideální na stromečky jsou tyhle ty štětce. Jestli to vidíte, protože s nimi můžete dělat, jo, jsem se napadl. S nimi uděláte prostě tohleto. Jo, já jsem to před chvíli dělala tam tím způsobem, tohle je možná takový jako hezčí. Tak to tam můžeme takhle nasekat. No, to prostě dělá takový ten efekt toho krásného stromu. Tady vidíte, že už nám tady sůl pracovala, takže mám premiéru, kdy se mi to konečně podařilo. Mám z toho radost. Jo, ještě bychom to mohli i ty hory trošičku udělat taky, jako jsme to měli vedle na tom obrázku. Takový trošku divočejší. Se to tam zvýraznilo. No a tady už si můžeme ukázat, to se posunu. Tady už si můžeme ukázat, vidíte, proč miluju ten Ingoust. Tohle je prostě naprostá pecka. To, co to tady vytváří za ty krásný, no, mně to připadá jak zmrzlý krystalky a je to naprosto neskutečný. Takže si můžeme zase ještě trošičku pohrát s tím, že tady uděláme vlastně ty stromečky. Já to mám hodně tekutý, protože Ingoust je prostě tekutý. Ale můžete s ním takhle jako pracovat a mně se to strašně moc líbí. Tak nevím. Napište mi, která z těch, když se tak dívám, ukážu vám to ještě zvlášť, až to opravdu sundám, odlepím, tak vám ukážu, jak to vypadá. No, když se na to dívám teďka už, tak mi připadá, že nejhezčí je ten Ingoust, druhý je ten akvarel a třetí vodovky, což jsem tak trošku předpokládala, ale napište mi vy do komentáře, co vám se líbí. No a já to nechám ještě chvilku uschnout a pak vám ukážu, jak odlepíme tu masku a jak to ještě náhodou, jak to ještě zvýrazníme a jak to bude krásný. Takže už nám to zaschlo, takže sundáme veškeré ty masky, které tady máme, i můžeme sundat i ty lepenky. Ty doporučuji sundat opravdu, až když je to suchý, protože si můžete strhnout i tady tu malbu. Pokud se náhodou něco takového stane, tak můžete použít Herkules, kterým to zase krásně slepíte, ale je lepší tomu předcházet, takže opravdu sundávat tohle až když vám to uschne. No a já jdu teďka na to. Tak tady ta páska vůbec nešla sundat. Nevím, asi už je staršího ražení a nechtělo se jí z toho, nebo ten Ingoust byla to možná slabá vrstva, tak mi to dalo trošku zabrat, nicméně vidíte ten rozdíl, že tady z toho krásně ten papír je vidět, dělá to krásné kontrasty. Mně se moc nelíbí, jak jsem to udělala takový jako, řekněme,
špatně zaoblený, nebo nevypadá to úplně jako pravděpodobně, že by ty hory takhle vypadaly, tak já si ještě trošičku pomůžu tím, že vezmu kvaš a můžu tam trošičku toho ještě doplnit, aby to nebyly ty hrany takový, jako nalepili jsme pásku, je to tam. No a potom se dostanu k tomu, abych změnila ještě ty ostatní sundala, ukážu vám je a pak si ukážeme, jaký je výsledek, jaký je rozdíl. Ještě trošku i doladím ty mráčky, aby byly trošičku víc jako výraznější. Takže to je to, o čem jsem mluvila, jsem moc netrpělivá a sejmula jsem si to i s tou, tady to podložím tím Herkulesem a bude to dobrý. No už zbývá jenom podpis. Zimně ještě ty mráčky, protože tady nějaký flek, který se mi tam úplně nelíbí, tak tam můžeme ještě nějaký jakoby mráčky přidělat. A jak vidíte, ta bílá z toho papíru je stejně výraznější. Ještě trošičku. Ale jak vidíte, povedla se i teda ta struktura tady z té soli, takže to je úplně paráda, to je poprvé, co se mi takhle krásně povedlo, takže i u tohohle obrázku jsem spokojená. Vidíte, že tady to šlo úplně snadno, takže to bylo asi tím inkoustem, který se chová trošičku jinak, když se přesto dostane přes tu gumu, tak tam je to trošku složitější, takže to možná ty vodovky jsou jednodušší, jinak už se vlastně blížíme do finále. Sundáme i tohleto. No a tohleto je teda výsledek. Takhle vypadá ten ingoust a tohle měla ta sůl. Což prostě vypadá naprosto skvěle. Takhle to vlastně vypadá v závěru. Proč ještě ten akvarel a tady vidíte, že ta sůl taky začala dělat takový jako výrazný fleky. No to předtím nebylo tak úplně vidět, ale tady zblízka to vidíte, doufám. A to je právě ten efekt, který chceme v tom akvarelu docílit. Poslední technika to byla vodovky. Jak vidíte, tady jsme se hodně pomáhali tečkami, protože ta sůl, i když taky trošku asi něco udělala, ale není to tak výrazný, jako když to tvoříte tím akvarelem nebo tím inkoustem. Za mě inkoust tedy vede.